Zdravím všechny pařeny, tady je Michal nebo Dust a vítejte u dalšího dílu mého Let's Play na Black Opsy. Takže budeme pokračovat tam, kde jsme minule skončili, to znamená, že si dáme třetí misi. A zbraně, já mám radši, abych se přiznal, tohle to než Makar, i když necháme si Makarova, proč ne, dáme mu extended clip. Flashbang, Adjustable Stock a pustíme se asi do toho, enter. Já tady budu mlčet, abyste viděli úvodní video, takže se nedivte, že nemluvím. You know his legends better than anyone. Tell me, why does he hate us so much? Tu primera guerra fría. As a boy, he witnessed the country's rape and murder his people. In 1972, there was a colossal earthquake. His family lost everything. A year later, the only thing he ever loved, his sister Josefina, was crippled in a fire. Raúl and his father started over, sold drugs for easy money. They became rich, powerful legends of Managua. The Menendez cartel was all but untouchable, so the CIA took out Raúl's father in a US-sanctioned assassination. Right, so now Menendez fucking hated America and started running guns in Afghanistan for his own private army. CIA got wind of it, went on the hunt for him in Kabul. That was the photo Wood showed us in the vault, remember? See that handsome bastard? That's me. The only one's your father. After Nam. The numbers and all that? I mean, he was one dangerous son of a bitch. Tak jo. Takže už víme, proč Menendez chce všechny zabít. Je to kvůli své sestře, kterou jste, myslím, mohli vidět úplně v tom úvodním videu. A teďka jsme se teda pustili do Afghánistánu z nějakého důvodu. A budeme tady dělat nějaký blbosti v poušti. A už teďka mám žízeň, sakra. Jo, to je Woods. To je ten, co to vyprávěl. V té nějaké nemocnici, nebo nějakém tom centru pro starý lidi. Něco takového. Hraju to teda na veterána, takže se může stát, že se občas někde i zasekneme. Takže jsem na to zvědavý docela. Zastřel ho. Nemůžu zastřelit. Skoro. Kdyby jsme teďka zastřelili, tak by nám to nemohl vyprávět. To znamená, že tohle by se vůbec nestalo a my bychom neměli co hrát. Co, přišli nám pomoct nebo nás přišli zabít? Já myslím, že nám přišli pomoct. My budeme jezdit na koni. Nekecej. Paráda, na koně, já chci na koně. Dělej. Tak, jedeme. Už, já jsem ho říznul. To jsem nechtěl. Pardon. A jedeme, já můžu střílet i na koni. Ježiš, to je paráda. Akorát by mě trošku zajímalo, jak to nabíjí teda. A jak to drží. On se asi nedrží toho koně. To je docela nebezpečný, hele. Jo, ten je hodnej, ten má na celou jméno. Takže do toho střílet nebudem, co tady ten, tak je hodnej. Jinak by na něj zašli už střílet asi. Ten kůň se teda... teď se trošku projel skrz ten tank. Ale to nevadí. Evidentně ten kůň je na to stavěný z nějakého důvodu. Hiá, hiá, pojď. Tyhle, budu tam první? No tak to není fér, ale... To není fér. To byly nějaký cheaty, jinak jsem měl, já myslím, že jsem měl vyhrát. Sakra. Ten kůň se ovládá tak jako strašně zvláštně, strašně jednoduše, tak jak byste nečekali, že se kůň bude dát ovládat. Co vy tady si vysedáváte místo toho, abyste dělali něco užitečného? No jo, budu dělat to, co mi hra řekne, protože jinak to ani nejde. Ha, já můžu skákat, tam budu rychlejc. To nevymysleli. Co? Bude něco?
Zatím je to takový mlčky všechno. Jako obvykle budeme bojovat proti Rusákům, protože ty jsou strujci všeho zla. Nic proti lidem, který jsou z Ruska a dívají se na moje videa. Tím se jim omlouvám, ale Call of Duty většinou Rusáci jsou ty špatní. I když vlastně ve dvojice nebyli, co? Ve dvojice byli hodný. Vlastně, tam byli zlí Němci, ale tak to bylo ještě ze starý doby. Ten má dobrý brýle, ty bych chtěl. A my vlastně, jo, oni hledají Menendeze totiž. No jo, a tím, že my jim teďka asi pomůžeme, tak oni nám potom pomůžou najít Menendeze. Nebo něco takovýho. Prostě zase taková ta typická zápletka. Call of Duty. Jo. Prej, že na ně přijdou s tankama a ze spoustou vojáků, až jsou na to připravení. A my jsme tady asi 4 Američani. Vlastně 3. A říkáme, že my na to připravení jsme. Tak to mi moc nedává smysl, ale budiš. Budeme rozstřídat pár Rusáků. Až mě teda hra pustí. Tak. A ještě se zajedíme na koni. Tak to je dobrý, to se mi líbí. Jež už jsem zase říznul toho koně. Kdyby to bylo doopravdy, tak už teďka sedíme u ohně a jíme koňský salám, protože tenhle kůň bude k ničemu. Už je tak pořezaný, že... Boj se, chlapče. Ta hra je tak naskriptovaná určitě, že ti nic netrefí. Jsem si věděl. Wow. Tak... To, abych se přiznal, nevím, co se stalo pořádně. Ale... Asi jsme umřeli, teda. Kromě jiného, a teďka jsem asi přijel tam toho typana. To znamená, že musíme opatrně. No, kam běžíš? Jo, dobrý, tak to je ještě dobrý. Teďka poběžím za nima a nic se mi nestane. Že bych je měl nejdřív zastřelit? To se mi nelíbí, když mi hra neřekne, co mám dělat. Už jsem ho zase přijel. Já tam nechci jet, můj kuň dělá jíhaha. Už dělal jíhaha. Už jsem ho zase přijel. To není možný přece. Jak se tohle může stát? No, začíná mě to teda extrémně štvát ta hra. Teďka nepřejedem tohoto typa na pokud možno. Tak. A zkusíme se přes to dostat, protože jinak nevím co jiného. Může to být těžší, než jsme čekali, jo? A teďka, to mi neříkejte, teďka mě nic netrefí. To je tak náhodný, až to pěkný není. Jo, tam by se možná měl zastřelit, ale teďka nějak zvládneme. Tyhle jsou hodný nebo zlý? Já nikdy nevím, tyhle jsou hodný. Dobrý. Opatrně. Nechápu, jak to, že tam mě to zabilo. Dvakrát a hned potom v zápětí mi to nic neudělalo. To je divný. Tak tady budeme asi muset sesednout z koně. Typuju. A pokračovat na nohách. Nebo respektive pěšky. Máme dobře. Já si úplně nejsem jistý, jestli mám dobře nastavený senzitivitu. Ale to asi zjistíme ještě v průběhu. Au! Wow, no tak trefo, to přece není možné, že bych ho netrefil ani jednou. No, není to úplně ideální. Takový trošku... slagiš mi to přijde. Ale... snad se s tím nějak vypořádáme. Nějaký battle tank. Wow, klid. Jdou na nás dva tanky, tak to není ideální. Tak. Já si na to teda trošku změním to, ne, na to jsem kliknul, settings, field of view, to všechno necháme, a kde jsou sakra to, advanced, sound, ne, ve zvuku to bude těžko asi, combat, look, jo je to tady, aha, já to neviděl, tak to trošku zvedneme si malinko, na 5,
To by mělo stačit, uvidíme, jestli něco změní. Já si k tomu i wow, wow, wow. Sakra, to bylo tím, že jsem to zkoušel. Nevím, jestli vlevo, jít vlevo je zrovna ta správná cesta. Ale uvidíme. Uvidíme. Tak teďka už si nemusím nastavovat senzitivitu, takže by to mělo být v pohodě. Co mě u Call of Duty štve, je, že nevím, jestli když nějakýho toho typa zastřelím, jestli se tam automaticky spawne novej, anebo jestli je opravdu mrtvej a už se tam neobjeví. Víte, co já udělám? Já udělám tohle. A já to udělal blbě. Já jsem si, víte, co jsem měl? Sakra, to jsem udělal blbě. Já jsem si měl vzít Dragunova na tuhle misi. To by mi přišlo, to je podle mě daleko ideálnější zbraň do téhle příležitosti. Ale tamhle ten BT. Tam je spousta typanů. Pozor na ně. Pozor na ně. Co s nima? Tam ne. Tam se mi to nelíbí. Kde jsou nějaký ty paní? Tady nikdo nejsou, tamhle je ten BTR, tamhle jeden, tak ho zabijeme. Paráda. Wow, odkud po mě střílí? Odkud po mě střílej? Ten tam bude pořád sedět, jo? A jako, co já tady mám zatím kousa do zadku, nebo? Sakra. Teď nejsem v ideální pozici, abych se přiznal. Teď už je tohle lepší, pokud mě nezabije ten granát teda. Ne? Dobrý. Půjdeme vlevo. Protože tady to vypadá, že je to zapomenutý. A to mi vyhovuje. A zkusíme se tam dostat takhle oklikou. Tam je nahoře nějaký typan někde. Mně je to jasný. Wow, to bylo, jestli něco bylo jen tak. Tak to bylo teďka. Opatrně. Nenech se zabít. Sem. Dáme ty pane, já věděl, že tam někde někdo je. Protože jsem tam viděl, no tak. Nějakej. Co to bylo? Nějaký hrozně houževnatej. Ještě pořád dejchá? Ne, dobrý, už nedejchá. Kam všichni zmizeli? Já budu muset počkat, až projede okolo ten... Wow, tam je ty panu. Jestli by se mi někdy hodil ten sniper, tak je to teďka, jenže... Bohužel, já ho nemám. To znamená, že s tím asi nic neuděláme. Doufám, že není tady u mě ten granát, doufám, že mě nezabije. Granáty mají totiž... zvláštní zvyk. Sakra. Tak to bylo... To bylo jen tak teda tohle, abych se přiznal. Wow! Ten má wallhack. Prostě součástí veterána je, že jim dali wallhack. Tohle není možný, že bych se netrefil. Tak, tam jsou tak nějaký ty paní. Do tohohle nebudu střílet tímhle. Protože to nemám... Jo, ale... Ten mi tady dal dobrý cover. Tak, to bylo dobrý. Dostal to do hlavy? Nedostal to do hlavy. Teď všem po něm. Ještě tady někde na střeše někdo? Koho bych se měl bát? Ne? Tak dobrý. Je tady... Není tady Dragunov. Do pytle. Ale je tady granát. Sakra. Je to... Nebezpečný. Zabil jsem ho? Asi ne, co? Teď jsem ho zabil. A teď ten druhej. Upsie daisy. Na to opatrně. Tak blízko jsme se dostali. A ještě pořád není mrtvý, jo? To se mi nějak nezdá. A teď je tady granát. Ty paní jsou nějaký držáci teda. Tak. To by mu mělo stačit. Tohle si možná necháme. Pro jistotu.
Ten je náš. Dobrá. Co, teď se na ně vrhnou, jo? A to nemohli udělat i předtím? Opatrně, už máme jenom jeden hit v záloze, než umřeme. Takže si musíme dávat pozor. A... co? Už se nás bojí, tady to není živý, ne? Nebo co to střílel? To střílel někdo tamhle odsaď. Prostřílíme zeď, zkusíme to proděravit. Ráda. A vezmeme to zpátky tudy. Do. Nenápadně pěkně, vpravo. Naší oblíbenou cestou. Oni už to vzdali, koukám. Prostě stačí jim zničit dva tanky a jejich morálka je úplně v pytli a vy si můžete dělat, co chcete. Takže to je paráda. A co máme udělat tady? Uděláme bum bum. To jsem zvědavý, co to udělá. Tohle je speciální přístroj, dámy a pánové, který dělá krátery, jo. Já vím, že nám to moc nevadí, protože my nemusíme... To jsme tam byli celou dobu jenom tři. Tak dobře, tak jako já je tam nechám ty ostatní. Když mi to hra říká, tak já je tam nechám. Já to si udělal salám. Nevadí. Pokračujeme. Náboje máme destroy. Většinou, když má něco nápis destroy na sobě, tak... budeme muset použít tohle. Haha. Štve mě, že nemám toho snipera, ale... hop, jeden mrtvej. Teď úplně nejsem jistý, jestli postupuju přesně tak, jak by hra chtěla, abych postupoval. Moc tak ne... hele. Náboje, kdybychom jako potřebovali, jo. Ten tank už začíná být pekelně daleko. Ale to by nás nemuselo trápit. Snad. No tak, zaměřo. Zastřel ho. Tak. Paráda. Co, helikoptéry? Nebo... otoč myš! Otoč koně! Otoč cokoliv! Au! Do pytle! Jo, oni jsou tyhle... Aha! Já jsem totiž nějak jako moc nevěděl, kde jsou všechny nepřátelé, takže... abych se přiznal. Tak, to je moje chyba. Aha, dobrý. Tak, to se povedlo. Můžu. Awesome. Já myslím, že to bude potřeba udělat i tady s tím, ale ne. Paráda. Upsi. Sakra, to byla o tamto jednu navíc, kterou jsem zastřelil. Ale teď už víme, že můžeme i navádět ty střely. Takže to je určitě kladný. Spohem. Ne. Já chci zpátky na koně. Ne, sakra, já jsem byl o čudlíky vedle. To bude tím. Tak. Tak, tu po mě chtěli, abych ji zabil. A tuhle taky. Tak. Jo, já jsem je zabil, já vím, že jsou dole. Nejsem blbej přece, ne? Tam jsou ještě další tanky. Pro boha, toho nemají dost ještě? Ne, helikoptéra. Ale, jako zabil jsem jí, to ne, že ne. Ale zabila mě nějaká náhodná bomba, raketa, něco podobného. Já se vůbec nemůžu otočit na tom koni. Tak to by se mělo postarat o tohle. Cože? Už zase? To mě podle mě zabilo úplně to samé, co mě zabilo předtím. Jako je to sice pěkný, že se v Black Opsech snaží o takovej trošku, jak bych to řekl, otevřenější svět. Ale zas na druhou stranu... člověk pořádně neví, co tady má dělat, abych se přiznal. A
naštěstí jsme tak... Jo, paráda. Paráda. Checkpoint, dobrý. A, pardon. Jsem malem do něj narazil. Asi jdeme tam, no, nebo já nevím. Pojď. Jo, au. No. Já se nemůžu otočit na tom koni. Sice dokáže nabíjet jednou rukou, může zaměřovat a přitom střílet, ale nedokáže se otočit o 90 stupňů doleva. Už vím, proč nehraju multiplayer, protože by to bylo určitě stejně frustrující. Wow. Já si nejsem úplně jistý, jestli jsem chtěl jít tudy. Je mrtvej? Proč nemůžu jet autem radši? Já bych klidně radši jel autem, abych se přiznal. Ne? Nemůžu jet autem? Ne, nemůžu jet autem. Dobrý, nevadí. Tak to vememe tady s krátkou. Teď mě potřídíme pár tipanů. Tak. To nebyla úplně špatná taktika, zabít nejdřív ty tipany, který vám vadí v cestě. Jenže problém je opět, že nevím, jestli tady můžu sedět a postřílet je. A nebo jestli se oni tam budou pořád spawnovat. To bohužel je... Wow. Da. Dismount. Tady tam nemůžeme projít na koni z nějakého důvodu. Bůh ví proč. Tudy ne, protože se mi tam nechce. Já se půjdu podívat tudy. Máme tady... Sakra. Tak, to zkusíme znova. A půjdeme tady nahoře. Vlevo, opět. Třeba to tentokrát přežijeme už. Nebudeme se zabývat těma nábojema. A... Wow. Jo, aha. Ježišmarja, co to bylo? Kde se tam vzal? Jo, já už vím co, tam je už zase helikoptéra, ne? Jaká je, tak znám. Je mi to jasný. Tak teď už aspoň víme, s čím se potýkáme a co máme dělat. A zkusíme to tudy. Možná. Teď jsem se možná zabil já sám sebe. Tak, dobrý. To jsme zničili tu helikoptéru. Wow, ten typan si nebere servítky. Prostě běhá, hází granáty z mostu. Vůbec to netrápí. To, tam s tou to nevypadalo dobře. Tak půjdeme sem. A teď tady za náma bude typan. Kde se tam vzal? Řekněte mi. Kde se tam vzal? Dobrá, budu se snažit zůstat klidnej. Bohužel... Wow. Tak evidentně jsme tam ten první, už se nám to nějak uložilo. A ten jsme zabili, ježiš, tohle mě. Ani nemáte tušení, jak moc mě to štve. Abych se přiznal. Zabijeme tady helikoptéru, protože můžeme. Proč ne, že jo? Když můžeme. Zabijeme i tady to. Protože prostě můžeme. Wow. Tak, tentokrát jsem na tebe byl připravený, chlapče. Mě nepřekvapíš. Mají tam další tank, jo? Tak s tím bychom se měli nějak vypořádat, asi předpokládám. Ten je zlej? Pohodnej, ale ten je určitě zlej, ten s tím raketometem. A tamhle je nějaký sniper. A toho musíme zabít. Tak. Se nám povedlo. Teďka opatrně. Teďka nevím, co tam máme udělat, jestli tam je nějaký tank nebo něco takového, protože tam vůbec nevidím. Díky tomuhle.
Kudy tam, sakra? Kudy tam? Ha, tamhle ten je hodnej. Tamhle ten je hodnej. Půjdeme se tam podívat dolem. Třeba to půjde dolem. Dobře, takže tam tudy teda ne, ok. Zabili jsme ho? No, nevím, že možná jo. Tohle jsme taky zabili. Paráda. A teďka je tady někde ten tank, pokud se nemýlím. Který je mrtvej. Dobrý. Teď už oni se můžou nějak jako posunout, jo? Dobře. Rozumím tomu správně. Teď zabijem tohle. Tak. Paráda. To se mi líbí. Takhle to má vypadat. Když člověk už ví, co má dělat, tak už je to hned jednodušší. I když jako pořád se nejsem úplně jistý, abych se přiznal. Ale už se můžu schovat tady za ten tank. Aniž by mi hrozilo nebezpečí, že hrozivě umřu. Teď jsem střílel jenom po slepu. Tam, kde jsem si myslel, že někdo bude. A tamhle nějaký typán, vedle něj taky nějaký typán, tak se o něj postaráme. Tamhle taky běží typán. Wow, wow. Klid, chlapci. Na všechny se dostane, nebojte se. Možná. Na tebe taky. Když tě uvidím. A tak. Kde je ten typan, co tam schovává za kamenem? Tam taky někdo je. Jo, takhle jsme to získali, jo, už jo. Tak dobře. Wow! Tak tohle mě mělo, jestli mě něco mělo někdy zabít, tak to bylo tohle. A ne nic jinýho. Tak vezmu si zpátky koně. A půjdeme se podívat. Já říznu naprosto vždycky. Prostě ať se děje, co se děje. A jdeme se podívat zpátky do toho, do kempu. A budeme doufat, že nás cestou nic hrozně náhodného nezabije. To bylo teda. Basically carved a hole in his head and he sucked those fucking numbers in there and he survived that. No, Mason said he didn't see those numbers anymore, but I don't know. Not so sure about that. Mason. So. Irish. This isn't over yet. Jak to, ty v pohodě, ne? Raz. Wow. Tyhle si pamatuju z Red Alertu. Těm se říkalo Mammoth, jako mamut. Těm tankům. Jo, ukážeme jim prostě, jak jsme odvážní a vyběhneme na ně na koních. Všichni ostatní mají zbraně. Jenom já nemám zbraň. Pojď, rychle. Najedeme na něj na koni. Proč? Tam ten kuň nemá ani jezdce žádnýho. Tak odvážní jsme. Sakra, to jsem si mohl myslet, že se něco stane něco podobného. Jo. Drž levý a pravý. Wow, to jsem docela silnej teda, abych se přiznal, že jsem dokázal zvednout takhle koně, kolik může vážit kůň, tak 300. Tak, omlouvám se za ten malý skok, ale nic se nestalo, v podstatě jsme vybouchli ten tank. Akorát z něj vylez tady ten typan. A začali jsme vidět čísla, protože tenhle typan nás praštil do hlavy. A už mi zase zvoní mobil. Reznova už máme zase v hlavě. Pokud si nepamatujete ze starých Black Opsů, tak tam Mason měl problémy s tím, že se mu prokopali do hlavy někdo a ovládali ho v podstatě kroky, co měl dělat. Fucking Reznov. Good old tricky Vic. Woods. Ale teďka jsme
chytili toho typana. Ten, který na nás vylez z toho tanku. Z nějakého důvodu, jak na nás přijeli s těma třema tankama, tak to vlastně nebyl problém. Akorát jsme na ně vyjeli s koňma a vybouchli jsme ten největší. Takže evidentně všechno v pohodě. A tenhle typan je hodně naštvaný na Kravčenka, protože ho ve Vietnamu docela pochroumal, dalo by se říct. Au. Ale tak zase na druhou stranu Ježíš to měl horší. Ten to měl i do nohou a ještě do druhé ruky. Tady to se dá přežít ještě. A teďka už zase Reznov nás ovládá, aby jsme zabili Kravčenka. Ježíš, F-ko. Mačkej, F-ko. Musím tomu odolat. Pojď, to zvládneš. To bylo jen tak. Ne, nezabiješ ho, možná slyšíte úplně jak hrozně to mačkám, uf. To bylo jen tak. Tady ten prodává všem zdožišmarja, ten je nějakej to, pořád musíme mačkat. F-ko, to je zvláštní systém, ale tak z druhou stranu asi jak jinak to udělat. A už vidíme vážně hodně čísel teda. Vážně hodně čísel. Pojď. Už to ková díra v hlavě. Ups. Tenhle typán pracuje pro Menendeze. Ještě jsme byli tak chytrý a viděli jsme, že... Jo, to jsme na zem šli teda docela rychle. Na to, že jsme vojáci, tak si myslím, že bychom měli vydržet něco víc než 5 sekund bez vzduchu, jo. Ale tak třeba se mýlím, co já vím. Já jsem nikdy nebyl voják, takže těžko říct. A teď nás nechali v poušti. Au, kopli nás do hlavy. A možná nás i svázaný, ne, nohy svázaný nemáme, protože tenhle typa nohy svázaný nemá. Tamhle ten taky nohy svázaný nemá. Já taky nohy svázaný, já nemám i svázaný ruce dokonce, já jsem z toho vyšel úplně nejlíp. Ale usnul jsem, zase na druhou stranu. To jsem fakt unavený a pořád spím. Všichni tady spí, všichni spíme, prostě pohoda, žádný problém. V poušti, krásně, teplo, příjemně, žádný problém. Proč tam ležej všichni? A ještě pořád tam ležej. Hele, kdo přijel na tady? Kdo tvojí rád na tady na tady? Trigazil. Ha, vidíš? Jsi jen jako tvojí man. No, to wasn't him. Reznov je to, já to říkal, že je to Reznov. Ale vlastně Reznov podle mě nějak jako nebyl opravdovej, co si pamatuju z prvních Black Opsů. Ale taky to tak nemusí být. Tak jo, to jsme dohráli třetí misi. Bylo to trošku frustrující, ale nakonec jsme se úspěšně dostali nakonec. A já se s vámi uvidím příštího videa. Mějte se.